Tak ahoj holky, já vás vítám u dalšího tvoření, to jste měli v balíčku a máte tam korálky, bylo to na vášku, budeme dělat korálkovou vášku. Úplně první co, tak si vyndejte tady tu, tady ten, nevím jak to mám nazvat, tady to tuto kolečko s drátkem a tady tohle musíte rozdělávat hrozně opatrně, protože ten drátek pruží, takže když to rozdělám, tak on mě takhle vyskočí, teď mě samotovně překvapilo. Vždycky skočil, kdo ví, kam. Už ho vidím. Ukaž, podíváme se, jestli ho vidíš. No, holky mám ho, takže to je taky tvoření z legrací. Jo. To se samozřejmě překvapilo, jak vyskočil. Tak, já mám ten drátek kratší, vy ho máte další. Vy si ho přehnete na půlku a ustřihnete ho na půl, prostřihnete, protože vy máte na dvě vášky, jo? Ten druhý si můžete zase namotat na to kolečko, zase vám vyskočí, jo? To je taky ten tvoření se zábavou. Drátek si narovnáte a v obálkách máte popsaný vždycky barvičku a máte tam na křídla a na tělíčko. Takže vyndáte si ty korálky na tělíčko, máte tam na zelenou a na modrou, ale jak si to nakombinujete, záleží na vás, jo? Akorát těch korálek na tělíčko je míň, těch na křídílka je víc. Tak začneme tím, že si ten drátek tak jakoby, teď pořádně ho držím, aby se mi zase nestratil, předohnu si ho takhle jako na půlku, a to, kde mám ty korálky, které mám připravený na těličko, tak tu jednu navlíknu na ten drátek. A ta ona bude taková jako spodní, taková pojišťovací, jo. Potom si dám k sobě ty dva drátky a takhle přejedete prstama. Nemusíte se bát, že byste se řízli. Spíš tady pak ty kraje píchají, jo. A navlíknete, tohle je jedna korálka, a vy na oba dva drátky teďka navlíknete 9 korálek, jo? Takže zároveň na oba drátky a navlíknu korálku až dolů. A takhle navlíknete 9 korálek. Tak, máme ocásek. A teďka ty drátky takhle rozděláte od sebe a začneme tělíčkem. Tělíčko je vždycky, že na jeden drátek navlíknete obě dvě korálky a teďka ten druhý drátek takhle protáhnete těma korálkama, jakoby do protivky, jo, mám navlíklý a do protivky provlíknu ten druhý drátek. Chytnete a teďka toto je úplně takový jako nejtěžší na té vážce, jinak to jde dobře. Musíte přitáhnout obě oba dva ty drátky zaráz, jo. Ono to takhle vlastně se furt jako vlní, jo, hlavně to první, si to nechce jako sednout. Musíte si s tím pohrát, vidíte, že mě to taky úplně jako přesně nejde. Aspoň se to snažit dostat do takovéhle fáze. Ono už moc to přitáhnout nejde a hlavně nemůžete udělat tady toto, protože ve chvíli, kdybyste zatáhli, tak se vám ten drát zarije do ruky a pořezali byste se, jo. Takže pořád jako dotahovat tak jako opatrně, ať se o ten drát neříznete. No a tady mám ocásek a začátek tělíčka. Teďka začneme dělat křídílka. Tak křídílko, nejdřív začneme malým, je to úplně jednoduchý, teďka jenom musíte napočítat do 24 a na jeden drátek navlíknete 24 korálek. Takže já si začnu tady, můžete klidně si navlíkat a potom postupně počítat, anebo můžete udělat, děcka naučila jsem se nový slovo, tak je jako life hack, že si napočítáte 24 a pak jenom navlíkáte a už to nemusíte přepočítávat, jo, já tady mám určitě jako víc, takže musím postupně počítat, ale takhle na jeden drátek navlíknu 24 korálek. Tak, když máte navlíklý ty korálky na tom jednom drátku, tak teďka vezmete ten koneček toho drátku. Tady ty korálky na to křídílko si kousek poodsuňte a ten drátek musíte provlít s oběma korálkama u toho tělíčka. Tady vám to vyleze, provlíknete a nedotahujte ještě úplně, protože budeme ještě zase naspátek protahovat ten drátek z toho na to druhý křídílko. Jo? Takže nemusí to teďka být dotáhli úplně, ať se vám tady dobře ten drátek dá provlíknout. A když teďka si to změřím, tak vidíte, že jeden drátek mám kratší, jeden mám delší.
a to tělíčko začnu, teda křídílko druhý, začnu dělat na ten delší drátek. Takže tady na ten delší drátek zase navlíknu 24 korálek. Tak, když jsme navlíkli druhý křídílko, zase těch 24 korálek, tak právě, že je dobrý, když si tady necháte takhle místečko, protože zase musíme do protivky tady protáhnout těma dvěma korálkama ten drátek. Teď on mě tady leze do těch korálek, ale už mě tady vylezl. Tak. No a teďka, když mám obě ty křídílka, tak je můžete si dotáhnout. Je právě, když je mám takhle jakože pokrčený, tak si to můžu dotáhnout a spravit, protože vlastně je to na tom drátku, že s tím drátkem se dají dělat divy. No a teďka, když mám křídílka, tak pokračuju v tělíčku. A zase, tak jak jsme to dělali předtím, navlíknu si dvě korálky na jeden drátek. No a zase tady tímhle do protivky. Holky, ve chvílku toho drátu je hodně, ve chvíli, kdy se vám tady to úplně jako nakrčí, protože jak vlastně s tím drátkem jakože pořád jako šibujeme sem tam, tak ono třeba, když je v tom tělíčku takhle, když to, tam už jsou čtyři ty drátky v těch korálkách, tak to jde špatně, tak klidně si ten kousínek ustřihněte. Určitě vám to vyjde, nemusíte se bát tady o nějaký milimetry, nemůžete teda ustříhat jako tady 10 cm z těch drátů, ale když fakt byste ustřihli třeba takový kousek těch pět, tak určitě vám to vyjde, určitě vám zbyde. A zase teďka, když mám ty dvě korálky proti sobě, tak zase jedu takhle za ráz a teďka už mě to lehne hezky. A mám druhou část toho tělíčka. Teďka budeme dělat větší křídílka od té vážky. Tyhle tady bylo 24 korálek a teďka ty větší budou 30. Takže nachystáte si 30 korálek a zase na jeden drátek navlíknete 30 korálek. Tak, máme 30 navlíklých na tom drátku a zase uděláme to stejný u těch malých křídílek, co jsme dělali u těch malých křídílek. Tady tenhle drátek provlíkneme zase těma dvěma korálkama, už to jde hůř, protože tam jsou ty už dva drátky, tam máme strčený. Je to, holky, toto je o trpělivosti, třeba kterou já jako taky moc nemám. Teď mě vylezl. Tak a zase nedotahujete úplně, aby jsme pak tudy mohli vystrčit ten druhý drátek. A zase, abyste věděli, na který navlíkat dalších 30, změříte si, vezmete si do ruky ten delší a na delší zase navlečeme druhý křídílko 30 korálek. Tak, když máme navlíklých dalších 30, tak zase už těžký, přetěžký úkol provlíknout tím tělíčkem, těma dvěma korálkama ten drátek, tady už mě leze. No a teďka to musíme dotáhnout, jo, fakt u toho dotahování jenom opatrně, musíme si dát nahoru ty drátky, opatrně, ať se neříznete, a už máme takhle dvě křídílka. Tak, dotáhnete, no a teďka dokončujeme to tělíčko, jo, takže zase navlíkneme na jeden drátek dvě korálky, a do protivky provlíkneme a dotahujeme obě dvě naráz, jo. Tady vidíte, že taky si to vlní, tak si to vždycky chytnu, pospravím si to. Dotáhnete. Tady mám nějaký suk, teď mi to nejde. Tak. A ještě naší vážce na tělíčko přidáme ještě tady tyhle dvě korálky. Tak. A máme hotový tělíčko. Teďka ji uděláme očička, hlavičku, očička a čumáček, jo? Takže teďka oko se dělá tak, že tady, když mám takhle ty tmavě, ty matné korálky, tak si vezmu dvě korálky lesklý z těch křídílek a pozor, teďka navlíknu jednu korálku na jeden drátek, druhou korálku na druhý drátek a aby se mě to spojilo, tak si vezmu tu jednu matnou. A tu uděláme tak, jak když jsme navlíkali tělíčko, jedna a do protivky
druhý drátek, jo. A tím pádem se mě ta takhle, když se mě to podaří dotáhnout, udělá hlavička, jo. Tady má oči moje váška a tady má ten čumák, jo. Tělíčko, křidílka. Tak, teďka, aby jsme si tu vášku mohli pověsit někam, protože ta váška bude na pověšení. Budete mít dvě vášky a úplně záleží na vás, kam si ty vášky přiděláte. Jestli je dáte někomu jako dárek třeba, protože maminky budou mít svátek, nebo jestli to dáte třeba kamarádce na kabelku, na baťůžek to jde přidělat, na klíče to jde přidělat, anebo ve Slatině, jestli už jste byli na náměstí, jestli jste si všimli, tak tam je motýlý strom a můžete tu vášku klidně přidělat na ten motýlý strom. Tak, jak se dělá na to pověšení? Tak poprosím kameramanku, že přijde blíž. Tak, máme takhle dva ty drátky. Já ten drátek takhle překřížím a prstama si vytvaruju očko, jaký chci velký to očko, jo? No a teďka, já jsem levák, takže pravou rukou si přidržím tam, kde jsem to překřížila a teďka ten drátek jenom takhle protahuju napevno kolem dokola, jo? Protáhujte jakoby blíž, nedělejte úplně velký ty oka, jo, když to takhle jakoby, teď to máme taky jakoby obšívání tím drátkem. A takhle to vlastně poprotahujte blízko sebe, on se ten drátek zpevní a udělá vám to takový očko. Jo, vidíte, že mě toho drátku zbylo fakt hodně, takže se nemusíte bát, když by se vám špatně ty korálky dělaly, tak je prostě zastřihnete. Tak, teďka si to tady nechám trčet, no a jdu z druhé strany, zase takhle obmotávám ten drátek. Je to holky napevno, musíte prostě vždycky chytit, obtočit. Jo, drátkem nesukujeme, drátkem se vždycky omotává, překřížuje se různě, ale určitě se tam na něm nedělají žádný suky nikdy. Když mám takhle to očko udělané, tak buď můžete rovnou teďka ustřihnout nůžkama, anebo můžete tady z tohohle si to dát ještě takhle nahoru. A když to sestřihnete, tak můžete, když byste věděli, že třeba tu vášku si chcete dát někam, nebo můžete ji dát třeba i jako dekoraci si někam na větev nebo na okno, tak můžete to takhle kousek sestřihnout. A můžete ji udělat takhle jako by ty kadýlka z toho drátku. Ale to nemůžete nosit na té kabelce, to by vás popíchalo. Takže můžete zatočit a můžete mít takhle vášku i s ty kadýlkama. Jo? A když byste to chtěli na kabelku, tak jenom to tady ustřihnete a můžete to mít normálně na pověšení. Takže ať se vám váška podaří. Mějte se moc hezký. Ahoj. Ahoj.